Čau, já vás vítám u nového videa, právě jsem vstal, je zhruba 6 hodin ráno a dneska mě čeká první závod mistrovství České republiky v bike trialu. Je to dvouzávod, jede se v sobotu i v neděli a já jsem se rozhodl, že bych vám z jednoho ze závodů natočil nějaký záběry a ukázal vám, jak takový závod vypadá. Takže pojďme na to a doufám, že se mi bude dneska dařit. Před závodem je důležité si dát pořádnou snídani, kde je hodně sacharidů, abych měl energii po celý závod. A vždycky, když jsem byl mladší, i vlastně teď, jsem měl problémy před závodama do sebe něco nasoukat. Asi tam hraje roli vždycky nějaká nervozita, myslím si, že to tak má hodně sportovců. A tyhle ty produkty od Manulo.cz, s kterými teďka spolupracuji, jsou od českých výrobců. A já musím říct, že mě to moc sedí, protože mě to chutná, zároveň mě to dodává energii a je to takový palivo pro mě před každým závodem nebo tréninkem. Tak dorazili jsme do Recu, do Rakouska na první závody. Cesta bez problémů, žádná bouračka, to je nejdůležitější. A za chviličku startujem, takže vytáhnu svůj nový bike. Mám z něho fakt radost. Forma vyladěná, kolo funguje skvěle. Jediné, co jsem při tréninku už prodřel, tak to jsou gripy. Opět v dezolátním stavu, ale gripy nejezdí, důležitá je forma. Tak, vybereme si dres na dnešní závod. Nevím, jaká šťastná barva pro dnešní závod by byla vhodná. Mám tady tenhle ten černý s mým jménem. Pak tady mám takovýhle béžovej. Ty dresy jsou Six Series od Fabio Wibmera. Samozřejmě s mým logem, logo Specialized. A pak tady mám další dres. A tady ten maskáčovej, asi si myslím, že by byl nejvhodnější, protože je dneska dost vedro, je bílej, takže pojedu dneska v tomhle dresu, vezmu helmu a budu se rozjezdit a pak už budeme odstartovat a pustíme se do dnešního závodu. Pánové, můžete startovat. Děkujem. Teď se daří. Tak jsme tady na první sekci a jdeme si ji projít. Teďka vám ukážu, ta by měla být taková trošku lehčí na rozježdění. Doufám teda, že to neudělám žádnou blbost a jdu vám ukázat. Takže tady je začátek. Jede se tady přes ty kameny. Potom tady přes koksemka. Já jedu tady ty žlutý šipky, což jsou elitní kategorie, tady přes ten šutr, tady jedeme dolů, takhle, to by mělo být snad v pohodě. A tohle je docela malinko prekérka, protože tam musí člověk doskočit, udržet na zadním a položit to přední a budu doufat, aby se mi to nerozjelo rovně dolů mezi ty kameny a zapásku. No a pak jdeme tady, sem, tady takhle do kolečka, tady jsou dvě červený, takže já musím jet sem, protože do nich nemůžu vjet, pak tady dolů a ty kameny některý se dost hejbou, takže to bude takový těžký neskočit na nějaký, který by mě uhnul pod kolem a zbytečně bych si kvůli tomu šlápl nebo spadl. A pak tady takhle přes ty hranky jedu do konce a tady je cíl, takže doufám, že to klapne tady ta sekce a jdu na to. Tak tady karta. Můžu? Ano. Tak jedu. Čas! Jdeme na to. Ten přeskuček za náma. Čeká tady tohle. Zadím dolů. A tohle je docela nepříjemný, to tam udržet. Uvidíme, jak to dopadne. Yes. Tak. Docela těžký tady to asi trefovat přesně na ty hranky těch šutrů a být přesnej. Tak, čas? Minuta 10. Ještě mám minutu 10. Yes, další. Minuta. Jed za mnou. Tak.
No, už se blížíme ke konci. Yes. Díky. Tak první sekce za náma, padla tam nulka, takže bez chyby mám radost a docela jsem se už rozjezdil. A teďka jdeme na další sekci, teď jsem tady v těch šutrech něco slyšel pod něma, nějaký sikot, takže doufám, že tam není nějaký had, protože z nich mám největší fobii. A pojďme se teďka mrknout tady na tu trať. Já jsem fakt nesvůj tady teďka z toho. Tak tady ta žlutá páska je začátek, tady v těch nepříjemných kamínkách, je to docela dost na přesnost, vypadá to možná jednoduše, ale člověk musí doskočit úplně přesně. Tady jsou takhle dvě šipky, ty nesmím protnout a pojedu to tady z tohohle kamene, no a potom tady tohleto nahoru. Je to docela vysoký, pojedu to odsud, zkusím se tam takhle zaháknout za přední kolo. No a potom tady sjezdík dolů, tohle mám vymyšlený, že bych zcouval a tady tahle pasáž je dost nepříjemná, protože ten šutr je úplně ostrej a já se v podstatě musím trefit předním kolem přesně tady na tu hránku, zadním přesně sem, úplně na milimetry přesně, aby mě to neuklouzlo, protože to bys fakt nechtěl tady v těch kamenech. No a potom se skok dolů, pak tady se jede nahoru, tady je to příjemný, protože tady je stín. Každopádně tady ten šuter, na to si musím dát pozor, protože se docela dost hejbe, takže abych tady neudělal nějakou zbytečnost. No a pak jedeme tady, sem, tady už přes ty kameny, to už by snad mělo být v pohodě. A potom cíl je někde tam. Každopádně chtělo by tuhletu sekci taky projet čistě, tak jak tu předchozí, protože dneska to bude hodně natěsno, si myslím, protože ty sekce jsou, dá se říct, možná trošku lehčí, ale hodně zrádný, kdekoliv to může uklouznout nebo něco netrefit a můžou z toho být zbyteční body nebo i pětka, což znamená buď pád nebo prostě sestoupení z kola. Takže budu si na to muset dávat pozor. Není pro mě příjemný, že ještě do toho natáčím video, ale musím se pořád non-stop perfektně 100% soustředit a uvidíme, jak to dneska dopadne. Můžem? Můžem. Tak jdeme na to. Tak si musím dát bacha, abych neprotnul druhý šipky. Tak, a teď tady ten největší výskok. Yes. Je to tam. Mám radost. A teď tady musím zcouvat z toho kamenu dolů. Tak, se podařilo. To možná vypadá jednoduše, ale je to strašně technický a člověk si musí dávat pozor, aby tady neštrejcho řidítkama. Yes. Je to za mnou. Čas? Minuta 6. Je minuta 6 do konce. To je takový nepříjemný. Tak. Čas? 46. Čas mám dobrý. Tady cením, jaký má můj dres kluk. A jedu dál. Čas? 30. Yes. To máme tady konec. Hola. Jo, tak to jo, to mám radost. Tak ta předchozí sekce vyšla perfektně, měl jsem tam docela dost času, tak jsem tam si mohl na konci vydechnout a dojet si to v klídku. Každopádně je to tady hrozně hezký prostředí, tam v pozadí jsou různý vinice a tak. Ne, že bych pil víno, ale vypadá to tady prostě hezky a jsme tady na další sekci a to vám jdu teďka ukázat. Tady je začátek, jede se, tady je taková hodně z kopce a na tom sypkým písku, nebo jak to nazvat, to docela dost klouže, takže je to o každé blbé chybičce. Tady je zeskok tam k tomu kolíku, je to docela vejška, tak snad to nějak půjde a udržím to tady. Pak to je to, o čem jsem mluvil, fakt to v tom docela klouže a člověk tomu dělá hrozně jednoduše chybu. Pak jedeme tady dolů, tady si musím dát pozor, abych neprotnul, už tady padám, abych neprotnul tady ty červené šipky, takže to musím jít rovně dolů. Potom tady další seskok. No a
tady z té skály, potom jest, to nějak budu muset scouvat, seskok. Potom tady máme tady takovýhle výskok nahoru, to bych chtěl zkusit dát do předního. A potom je tady takovýhle technický výjezd, takže tady bude potřeba se trefit přesně zadním kolem, stočit se a nějak to vyjet nahoru. Možná, a tam pak už je někde dál cíl, takže doufám, že to půjde. Tohle to je docela prekérka tady ten výjezd, ale věřím, že když tady budu mít čas, tak se to podaří vyjet. Takže pojďme na to. Tak jdem na to. Tak tady hezky po zadním ten seskok. Yes. Držel jsem. Tady neudělal nějakou blbost, co musí po tím terénu. Tak. Yes. Další věc za náma. Tady, aby to hlavně neuklouzlo. Čas? Tak, pěkně. Mám radost, že to vyšlo. Tak. Čas? Minuta 10. Mám minutu 10, teďka tady ten výskok. Minuta. Tak jdeme na to. Yes. Přes předek. A teďka tady ta poslední pasáž na přesnost. Čas máme jaký? 46. Čas je docela dobrý. Tak zadníma dobře se dívám a jdeme dál. Yes. Díky. Tak jo, jsme tady na další sekci. Ta předchozí vyšla perfektně. Zatím mám čistý štít, všechno za nula. Samozřejmě už jsem měl nějaký sekce, který jsem pro vás nenatočil, takže tohle to bude poslední, kterou si dneska natočíme. Já se tady zatím posilním, protože mě trošku dochází, ale ne, nedochází. Cítím se dobře právě dneska, mám z toho radost, ale je potřeba furt doplňovat, takže si tady dám většinou jim takhle při závodech nějaký sušený fíky. Mám tady nějakou tyčinku, pití, většinou piju magnésku, to mi taky docela sedí, takže se posilníme a jdeme na další trať. Martin tady počká, já si to zatím projdu. Tady je začátek. Tady je takovýhle sjezd dolů, člověk musí být opět přesnej, pak tady na zadní a přeskok tam, tam doprava nemůžu, tam jsou opět šipky, takže tady takhle dolů. Občas mi to přijde těžší po těch nohách než na tom kole, ale tohle to je docela nepříjemná pasáž, protože se musím trefit předním i zadním kolem přesně tady a pokračovat tam dál. Tady na zadní se skok dolů, to by mělo být v pohodě, pak je tady přejezd. A tohle to je pasáž, která mě asi nejméně sedí z celého možná závodu, tohle to nahoru. Vypadá to poměrně dost vysoký tady ta stráň, ale je to o tom se tady trefit do toho žlápku, nebo jak to nazvat, a hned dál a doufat, že to člověku neujede. Takže doufám, že to nějak vyjedu, pak tady sedu dolů a tam už je pak cíl, to už by měla být pohodička. Takže pojďme na to, poslední sekce. Tak jdem. Nejdřív tady ten sjezdík, jdeme dát nějakou blbost. Tak jsme dole. To bude dost na přesnost. Minuta 30. Tak. Jsme dole. No, ale teďka tady ta pasáž, ta mě nedělá radost. To bude hodně buď a nebo. Čas? Minuta 15. 30. Hezky. Tak se tady stočíme ve výšce trošku. Čas? 20. Jo. Čas je docela dobrý. 15. Yes.
Děkuju. Stačí videjko? Jasný, pro vás, kluci. Papu. Děkuju. Budu za videu? Jasně, že jo. Děkuju moc. Těsný z kategorii Klas 1 vybojoval Václav Kolář. Dobrý. Tak jo, zadařilo se. Dvě první místa za sobotu i za neděli. Mám z toho velkou radost. Skvěle rozjetá sezóna. První dva závody mistrovství republiky v bike trailu vyšly na jedničku. A já jsem vám v dnešním videu natočil nějaký záběry a ze sekcí z toho druhého závodu, protože na tom prvním jsem si to úplně nedovolil. Bylo to poměrně hodně vyrovnaný a mladěši jsou lepší a lepší, takže já se potřebuji soustředit na 100% a není pro mě jednoduchý točit video uprostřed závodu, takže dneska jsem si udělal malinký náskok a mohl jsem si to dovolit, takže já doufám, že se vám video líbilo a oceníte to. Málem mě spadlo teďka kolo. Každopádně tady v Recu jsou v tomhletom lomu nádherný kameny a skvělý místo na ježdění v přírodě a na pořádání závodu, takže bych chtěl poděkovat i pořadatelům, bylo to parádní víkend a já mám radost z těchto dvou pohárků. Jestli vás video bavilo, budu rád, když dáte odběr mýho YouTube kanálu, napíšete nějaký zajímavý koment a vidíme se zase někdy příště u dalšího videa. Čau!